Ahoj, dneska vás vítám z Favy v Českém Krumlově. V této úžasné hájenci bydlí Pavel s Karolínou. Kája si píše svůj blog Simplika, který se mně osobně moc líbí. Jsem na jejich rekonstrukci, by to moc zvědavá. Ahoj, Kájo. Čahoj. Nazdár. Karolínko, řekni mi, jaký je skutečný příběh za tímto půvabným bytem. Hele, my tady bydlíme rok a vlastně celý jsme si ho zrekonstruovali, víceméně sami. Takže vlastně, když si vešla do bytu, tak to byla jakoby chladná a velmi temná chodba. Vlastně všude byly dveře, tady takhle byla zeď. Takže vlastně zeď do kuchyně šla pryč, dveře do obýváku šly pryč a pustili jsme sem sluníčko. A teď je to takovýhle, myslím si, že celkem hezký sluný byt. Je nám tady hrozně hezky. Karolínko, většinou naše videa začínáme v obýváku, ale tady si připadám, sice že jsem v koupelně, ale někdy na dovolené, na Bali nebo tak podobně. Takhle to trošku bylo myšlený, no. Vlastně, jakože tady koupelnu jsme si dělali úplně podle sebe, probíhala tady naprosto jakoby celková rekonstrukce a já jsem se tady chtěla cítit jako na dovolené. A tady byla ta stěna? Tady byla vlastně stěna, tady ten trám byl ve zdi a stěna vedla tady takhle dělala tady to hlavní okno. Ale vlastně úplně nesmyslný, takže jsme tohleto vybourali, parkety šly ven, no teď jsme se tam udělali sprchovej kout. No a kachličky tady nejsou. Ne, a tady ta podlaha, to je stěrka nějaká. To je vlastně beton. Litej beton, stěrka vlastně na zemi, to jsme si dělali tak nějak své pomocí. A mám ji teda hrozně ráda. Vzpomínám na to každý den, vždycky, když se jdu koupat, tak to, jak jsme tady klečeli na kolenou a vyráběli jsme tady ten vzorek. No a vlastně na stěnách je latexová barva, takže jak kdyby tam byly kachličky prakticky, jenom tam nejsou. Mně napadá, že to je vlastně takový praktický minimalismus. Došli jste k tomu společně, nebo to byl záměr od samého začátku? Ale je to záměr, je to vlastně takový životní styl, vlastně mít jenom věci, co člověk potřebuje, nebo víceméně. A vlastně nemám moc ráda takový ty jakoby dekorace a kravinky. A takže jedna z mála dekorací je třeba tyhle ty rámečky, co mám tady na okně, protože jsem se teďka zamilovala do suchý trávy a to v tom nádherně vyniká. A jsou teda od vás Favy. A je to třeba i důvod, proč nemáme televizi a máme takhle projektor, který vlastně zapneme večer a jdeme se koukat na film. Není to jako, že by televize tady jela celý den. Ale vlastně jenom jakoby účelně, když se chceme na něco podívat, tak prostě si to pustíme, podíváme se. Tady vlastně hlavní další bod tady v obýváku je tahle ta polička, na který máme vystavený naše oblíbené knížky a co je hlavní, tak jsou otevřený. Máme je zachycený gumičkou. A to je tvůj nápad. S Pájou jsme to vymysleli, no. A hlavní pointou je, protože máme rádi hrozně jako praktické věci, tak jako jsme nechtěli jenom tak nějakou poličku, nebo knihovnu na knížky, ale chtěli jsme jakoby vidět ten obsah, ten náš oblíbený obsah vlastně, takže ho máme teďka jako každý den takhle na očích a můžeme si ho měnit podle nálady. A vlastně něco podobného máme i u Adama v pokojíčku, vlastně taky má nad postýlkou poličky, ale aby na knížky vlastně poličku, ale aby to bylo praktický, tak jsme ty knížky takhle obrátili k němu, takže on když se ráno probudí, tak nám dá ještě takových 30 minut spánku, protože kouká na ty knížky, je z toho nadšený. Takže se už čte. No jasně, přesně tak. No a tady jsme v ložnici vlastně. A je to taková naše klidová místnost, máme tady samé takové jako tlumené barvy, všechno do béžova. Pár věcí dovezených z dovolených, z nějakých cest vlastně. Tady tráva, kterou mám z Řecka, nebo mušle, co si Pája přivezl z dovolených, tak jsou nalepeny do takového obrazu vlastně. Ano, máme tady takový klídeček. Ta boží ložnice, a vy nemáte skříně. Ale na tomhle bytě jsou dvě strašně super věci, a to je spíš a šatna. Takže nemáme žádný skříně. No a kde je ta šatna? No tady za dveřmi. Můžu. No jasně. Tak
tak to je poprvé v životě, co vidím boží šatník, seřazený podle barev. Karolínko, moc děkujem za pozvání. Je moc příjemné vidět, jak dva mladí lidé se dokážou příjemným, jednoduchým, funkčním způsobem zrekonstruovat starý byt. Děkujem. No já děkuji moc za komplimenty a za návštěvu. Ahoj. Ahoj. Tak tohle byla návštěva v Českém Krumlově u Karolínky a Pavla. Jestli se vám naše návštěva líbila, seznam podobných produktů najdete dole pod videem a my se budeme těšit na vaše komentáře. Ahoj, Jana.